Milí diváci, toto video točím proto, abych zaplácal paměťovou kartu co největším objemem dat a vyzkoušel, že za A má opravdu 64 GB a za B přídavný objektiv pro mobilní telefony Sony CyberShot QX100, eventuálně XQ100, teď si nejsem úplně jist, pač si to, kdo si to má pamatovat, že jo? Tak jestli tento objektiv, který v sobě má elektroniku, která teda umí nahrávat a ukládat fotky na paměťovou kartu, tak jestli zvládne těch 64 GB. V dokumentaci k němu je totiž napsáno, že umí maximálně 32 GB. Takže uvidíme. Karta se hlásí v počítači jako 64 GB. V tom přídavném objektivu se také hlásí jako 64 GB. Když jsem ji nechal tím objektivem sformátovat, tak to proběhlo v pořádku. A nahlásilo to, že se tam vyjde 6000 fotek, respektive něco přes 6000 fotek. Když je tam ta 32 GB karta, tak to hlásí něco přes 3000 fotek. Čili vypadá to, že by tam opravdu těch 64 GB mohlo být. Samozřejmě může to být úplně jinak. Může to být tak, že karta má sice elektroniku, která jakoby obsluhuje 64 GB, ale ty paměťové čipy tam prostě být nemusí, protože čínští prodejci, odkud tedy mám i tuto kartu, velice rádi prodávají paměťové karty s různými kapacitami, ovšem v popisce je napsáno, že reálná kapacita je pouhých 8 GB a všechno navíc slouží pouze k otestování přístroje, do kterého se strčí ta karta, jestli opravdu tu kapacitu ukáže správně. Byť čipy tam nejsou, je tam jenom ta elektronika řídící. Nicméně tady doufám, že by to mohlo být opravdu těch 64 GB. Karta teda nebyla, kdo ví jak drahá, takže i kdyby nebyla, tak to nebude mrzet. Ale byla prodána, nevím, to objektiv to asi není schopen nějak zaostřit, tak teď je to víte originál Samsung, čili by to nemusel by to být fake, mohla by to být opravdu, když takový problém, aby se to zaostřilo, asi to je problém, no vydá, jak to hezky umí. Nicméně teda na tomto, byť je to originál, tak tady zezadu není 64 GB uvedeno. Jsou tady 2 GB, 4 GB, 8 GB, 16 GB, 32 GB, čili standardy toho micro SDHC. Zatímco ta 64 GB by se měla hlásit jako X, jako extent. No uvidíme. Takže to je důvod, proč točím toto video, abych to vyzkoušel. Nicméně, to video by muselo mít mnoho hodin, aby to mělo nějaký efekt, což samozřejmě nevím, co bych tady vykládal. To za prvé, a za druhé, vy byste u toho stejně umřeli nudou a vypli byste to. Teda ti, kteří by stihli neumřít nudou, by to vypli dřív, než by umřeli nudou, a ti, kteří by teda to nevypli včas, tak by umřeli nudou. Tak abyste neumřeli nudou, tak si ukážeme nějaké výrobky, které jsem si koupil v Číně v přepočtu za pár korun. Tak. Toto. Opět se pokusíme to zaostřit. Moc mu to nejde, ale už se chytá. Tak toto je napájecí zdroj.
který má na vstupu 176 až 264 V střídavých při 50, případně 60 Hz. A výstup má 24 V stejnosměrných s maximálním tedy odběrem 2,1 A. Tento zdroj chci použít ve spojení s regulátorem a napětí teda a proudu a vyrobit si regulovaný zdroj nějakých kompaktnějších rozměrů, abych ho mohl nosit pořád sebou. Až bude hotový, tak vám ho samozřejmě také ukážu. Tak další věcička, kterou už jsem nějakým způsobem taky prezentoval, je tento modem, nebo respektive Development Board, čili vývojová deska, kde je GSM modem, seriová linka, nějaký pinníci a samozřejmě sluchátka, mikrofon, anténa, která slouží k tomu, aby se vyvíjely aplikace pro komunikaci přes bezdrátové sítě. Je tam sériová linka, kteráž to umožňuje teda komunikaci. Zastaní schopný naostřit. S počítačem, eventuálně nějakým jiným systémem nadřazeným. Je tady samozřejmě napájecí napětí a je možno zde připojit i baterii, nějakou tu lipol a podobně, o nějakých těch 4 V. Připojit si teda mikrofon, sluchátka. Čampříci jsou k tomu, aby to, co jde do sériové linky, šlo buď do normálního UART toho modemu, eventuálně to šlo do debug UART toho modemu, respektive toho čipu SIM900A. Když se máme zezadu, tak je vidět, že to je tedy Alientech, že to je ATK SIM900A verze 12 a jsou tam i dokonce adresy webových stránek, leč vše je v poctivé čínštině. Ostatně tento modul, tím, že obsahuje ten SIM900A, tak je určen vlastně pro asijský trh. Vůbec by se neměl dostat nikam jinam do světa, neboť ten čip funguje pouze s asijskými mobilními operátory. Já jsem to samozřejmě hacknul a nahrál jsem tam firmware, který tam nepatří, a shodil jsem to tady s českým Vodafonem. Takže způsob, jak to využít v Evropě, případně jinde na světě, samozřejmě tímto je. Ale není pochopitelně zaručeno, že to půjde vždy i třeba s novějšími moduly, které se objeví na trhu. Nicméně dostat cena je velice zajímavá. Já jsem to kupoval za nějakých necelých $40, plus minus 800 korun. Dneska je ta cena $32, prostě leze to dolů krásně. Modul, který by měl na sobě SIM900 bez A, je výrazně dražší a v takto pěkném provedení se bohužel nedá sehnat, respektive něco se sehnat dá, ale je tam tak bídný popis, že vlastně není jasný, co si člověk kupuje. Už jsem se setkal i s tím, že je destička a k ní se musí docvaknout ještě modul s tím modulem. Takže když si člověk koupí jedno a zjistí, že mu ještě musí koupit druhý a najednou je na $100 ani neví jak. Takže já jsem nechtěl riskovat, koupil jsem si tohle a zjistil jsem, že jsem blbec, protože SIM900A prostě není určen pro Evropu. Naštěstí se to teda povedlo vyřešit tím firmwarem. Firmware, který jsem použil, je určen pro modul SIM900
bez A. A je potřeba zvolit takový, aby odpovídala architektura toho čipu, protože existuje starší generace, která má označení minus 32 a novější má minus 64, přičemž to není bitáž 64 bitů, 32 bitů, ale brže je to velikost nějaký té flešky vnitřní. Nevím, jestli je to megabitů nebo čeho, neskoumal jsem to. Veselé na tom je, že tím, jak je to určeno pro ten asijský trh, tak je k tomu dokumentace výhradně jen a pouze v čínském písmu, čili s čínskými znaky. Obrázky jsou krásně s čínskými znaky, takže ani to nemáte šanci se nějakým translátorem přeložit, když je to obrázek. No, ale naštěstí existuje PDF-ko, to PDF-ko, když se vykopíruje nebo vloží do Google překladače, tak z toho vyleze jakž takž použitelný text, který tedy byť postrádá trošku jakoby tu logiku, tak z něj tak nějak jde usoudit, co se v těch jednotlivých bodech popisuje a co vlastně ty jednotlivé piny a baterie a tohle, tak jaké má mít parametry a tak dále. Já jsem z toho vykoukal to, že tyto první piny tadyhle nahoře, zaostříme vrchol, nezaostříme, tadyhle ty piny, tam byly takový signály, které mě trošku zmátly, myslel jsem si, že je to sériová linka, ale ona je to sériová linka pro LCD display. Nikde už ale není napsaný pro jaký. Někde jsem zahlédl cosi, že by to snad mohl být nějaký ten klon toho displeje, co se používal ve starých Nokiích, protože ty displeje byly graficky, nebyly to textové displeje, byly grafické a měly hrozně jednoduché ovládání, takže vlastně jsou mezi těma bastýřema celkem oblíbený. Ty další piny potom slouží vlastně k nějakým vstupům, výstupům a lze je prostě nějak těma příkazama a té příkazama prostě či buď vyčítat nebo nastavovat na jedničku, na nulu. Pak jsou tady ještě nějaký piny, účel jsem neodhalil. Pravda je taková, že jsem se o to ani moc nesnažil. Jo, jsou tady i hodiny před jakoby reálného času, je tady i baterie, takový malilinkatej knoflíček a nejde vyměnit, prostě až umře, jak umře. To ostření, to nás zlobí. Já nevím, že jste nějaký problém, zaostřuje tady na hodiny, místo by zaostřil docela před čumákem. Furt nic. No, asi ty světelné podmínky nejsou nic moc. Tadyhle ten čuplík, to je baterka. Nicméně hodiny, když teda nemají napájení, tak se jsou schopný rozejít o desítky minut za hodinu vlastně, to ne, ani ne za den, to znamená, že prostě po půl dní, kdy to není připojený, už tam je úplně jiný datum a čas, než odpovídá realitě. Když to je připojený, tak je to malinko lepší, ale furt ty hodiny jdou jak podle plotu, takže vůbec nechápu, na co to tam je. A nebo mám tenhle ten modul hol dva dny, nevím. Každopádně je mi to úplně ukradený, protože já ty hodiny tam na nic nepotřebuju. Samozřejmě nepříjemný je, když přijde SMS a má špatný datum a čas, ale zase není problém potom třeba, když bych to řešil nějakým softwarem, který to vyčítá pravidelně, takže bude pravidelně nějaký aktualizovat hodiny. Tak, to by bylo k tomuto modulu všecko. Už mě nenapadá, co bych k tomu mohl říct a napadá. Připojil jsem to k Arduino, to znamená k 5-voltovému klasickému Arduino Mega 2560 ve verzi R3. Vyrval jsem tady ty dva jumpery
A na ty horní nožičky jsem připojil normálně TX-RX, šoup jsem to Arduino na TX-1-RX-1 na tu druhou sériovou linku a normálně to komunikovalo, ačkoliv toto je 3V logika, respektive 3,3 a Arduino je 5V, tak to tomu vůbec nevadilo, čili lze to. Do Arduina jsem nahrál poměrně jednoduchý program, který dělal to, že ze sériové linky číslo 0 přehazoval data na sériovou linku číslo 1 a obráceně, takže fungoval jenom jako transparentní bridge. A potom jsem mohl v počítači přes normální konzoli, terminálový program, komunikovat s tímhletím, ačkoliv to nebylo k počítači připojené, bylo to připojené k tomu Arduino, čili chovalo se to úplně stejně, jak kdybych to připojil sériovou linkou sem. Akorát mezi tím stálo to Arduino. Takže komunikovat s Arduinem lze, což otvírá spoustu možností, jak ten modul využít nějakému prostě účelu. Blbé je pouze to, že musí se to zapínat po obnovení elektřiny, tohle to je trvalé, možná je mít seplé, ale toto se musí tuknout, aby se ten modul zapnul. A bohužel nemá to vyvedený žádný pin, takže se tady musí prostě přiletovat prasecky ještě nožička a přivést si někam na Arduino a vždycky po zapnutí tam hodit puls, kterým se ten modul nahodí a pak teprve lze s ním komunikovat. Modul lze i vypnout softwarově, normálně AT příkazem, ale bohužel už to nejde softwarově nahodit, prostě tady ta elektronika je opravdu jenom živá, jenom když je nahozená. Takže se musí zapínat čudlíkem anebo nějakým jiným způsobem, který ten čudlík bude simulovat. Tak, to by bylo asi opravdu už všechno k tomuto modulu. Co tu mám dále? Dále už tu nemám vůbec nic, co by stálo za řeč. Respektive možná tohle. Kdo pak ví, co to je? Tak se to musí takhle dělat. Vyčuch to plesko, to by to fungovalo, nemám matku. Ale jo, tak. Ježíš, co jsem tam zase provedl. Jsem si s tím hrál a ono to teď je zamčené a nechce se to odemřít. Tak, jsem to zacvak moc. Takže toto jsou krimpovací, nikoli krimplovací, ne? Nebo kriplovací kleště, opravdu krimpovací, čili mačkací česky, mají šest čelistí, když teda bychom použili nějaký český výraz, a mačká to ty dutinky na vodič, takže vlastně se tam krásně udělá ten přechod, nemá to teda jakoby tam přechodový odpor. Mrcho zaostří, nezaostří, ošklivé zvířátko, ale teď už je to zaostří, takže krásně takhle můžete vyrábět konce drátu, aby se dali dobře zastrkávat pod šroubky nebo píchat dokonce do těch dutinek dupontových. A cena je teda oproti tomu, kdyby se to kupovalo tady v Evropě, poloviční, to znamená těch $20, myslím, 19,90 nebo něco takového dostalo. Což teda jsou zase 400 oproti nějakým 800 korunám tamhle třeba u Konráda nebo GMku, pokud se to vůbec dá sehnat. Takže to je taky taková šikovná věc. Použiju ji v životě asi tak 3x, možná 4x. Což znamená, že jsem si ji vůbec nemusel kupovat. Na druhou stranu se mi to líbilo, tak jsem si udělal radost. Tak.
Nic. Nic, co by stálo za řeč. Nicméně potřeba plácat tu kartu, takže budeme pokračovat v nějakých plcích karlštejnského zbrojnoše. Spolu s paměťovou kartou 64 GB jsem si koupil ještě 32 GB. A to z toho důvodu, že jsem si říkal, kdyby ta 64 byla na prd, tak abych měl aspoň těch 32 GB. Zadarmo k těm kartám byl ještě tenhle ten dongle s čtečkou micro SD karet. Se nám to nezaostřuje. Och jo. No, konečně. Tak. Donglik s dírkou nebo se štěrbinou, paměťovka, v tomto případě 32 GB a se obávám, že to mi tady nebude vidět. Ano. Držku mi to zabírá, ale kartičku ne. Stačíme jako ruku. Výborně, už si ji všiml. A vypadá to, že je zaostřená karta. Takže to je kartička a čtečka kartiček. Čtečka teda byla zadarmo přibalená. Svíčkem. Otvírá se to, tady se to takhle musí zmačknout. Když se to zmačne tady, tak to naopak drží pevně. Tady jsem koupil ty karty dvě. Byla druhá čtečka, tadyhle je 32 GB, které jsem vytáhl z toho objektivu. A frk jsem tam tu 64, takže jinak by tam byla 64, 32. Teď mám dvě 32. Funguje to úplně normálně, prostě se to strčí do počítače a chová se to jako USB zařízení mass storage, čili velkokapacitní paměťové zařízení. Rychlost, je to USB 2.0, takže rychlost nebylo jak vyzkoušet, paměťové karty jsou pomalejší než USB 2.0, jak při čtení, tak při zápisu, takže vlastně nevím, jestli to funguje dobře, ale předpokládám, že není důvod, aby to bylo pomalejší, než dovoluje ten USB 2.0. USB 3.0 by bylo samozřejmě zajímavější, jenomže tak rychlou paměťovou kartu jsem ještě neviděl, aby to mělo smysl. Samozřejmě k těm kartám byl ještě i někam pečlivě uklidil, už to nejde v tom hledu, co to bylo tady. K těm kartám byl v tom obalu, už to bylo vidět, přibalený teda adaptér z micro SD na klasickou velikost, standard SD a EIOU zaostříme. No tak nebuď fůj a zaostři. Nechce se mu. No držku. Tak video bylo teď v tento okamžik násilně přerušeno, protože přídavný objektiv Sony CyberShot QX100 neumí nahrávat víc než 2 GB soubor MP4. Takže se prostě vypne nahrávání. Kdyby aspoň jako teda přerušil nahrávání do souboru a začal nahrávat do nového, ale to ne, to on si pípne a nazdar. Uživateli starej se, aby si pokračoval v záznamu tím, že zmačkneš čudlítko na mobilním telefonu. Nebo teda i na tom objektivu případně lze. Nicméně mluvil jsem tady o tomhletom adaptéru, který byl přibundlovaný k oběma kartám, stejný adaptér. Opět Samsung, vypadá to jako originál, funguje to přesně tak, jak by se dalo čekat. To znamená, zasunu kartičku, zasunu do slotu a chová se to prostě jako velká karta. Je tady klasický zámek, umožňující teda zakázat zápis na tu kartu paměťovou. Neskoušel jsem, jestli zrovna tenhle funguje, ale na jiných kartách mi fungoval, takže snad taky, nicméně v životě jsem to k ničemu nepotřeboval, jakože bych potřeboval chránit obsah karet před nějakým vymazáním.
Většinou naopak, nafotím, přesunu do počítače, takže okamžitě mažu. Tak, to je poslední věc, která se ocitla na mém stole v poslední době. Takže ještě tu ale mám přece jenom nějakou věcičku z Číny. Je to takováhle lampička na stůl. Tak zkusíme opět. Dobře to ostříhám můj gezichtet, takže dáme gezichtet. A teď máme zaostřenou lampičku. Takhle to vypadá, je to takový úplně normální, má to tadyhle zapínací čudlítko. Takhle to svítí, zase mi to zabralo držku místo lampičky. Haló, tady ostříme sem. Dneska se mu nechce. Tady ze spoda je prostor na baterky, ze zadu je dírka, do které nejde nic strčit, protože tam není žádný konektor. To má to takový ergonomický, že se to dobře drží. Já to využívám při svícení, když prostě na něco nevidím, nebo mi něco upadne na zem, tak si to prostě postavím a lezu po zemi jak debil a hledám upadlý šroubek nebo něco podobného. Jsem s tím naprosto spokojený. Mám to už asi rok a baterky jsem v tom ještě neměnil, takže dobrý. Cena 100 korun, takže za hubičku. Tak jo, takže to by bylo asi tak všechno, co bych mohl předvést. Teda mohl bych předvést ještě nějaké grimasy, ale přece jenom takový debila zase ze sebe dělat nechci. Na to jsou jiní experti, že jo, ty naši mladí youtubeři. YouTubeři. Já ty lidi teda obdivuju. Ne, že bych nemůžu říct, že nechápu. Já jsem byl také mladý, také blbý, i také strašně vtipný, ve skutečnosti trapný, že? Takže já je naprosto chápu. Ale obdivuji jejich výdrž. My jsme většinou zlobili, že jsme si půjčili kazetový magnetofon. Do něj jsme dělali nějaké zvuky, pazvuky, skřeky, případně jsme tam se snažili říkat nějaké vtipné hlášky. Pak jsme si to pouštěli a strašně jsme se u toho chechtali. To bylo v roce 1978, řekněme. Čili hodně dávno. A kazeťák tehda měli třeba dva lidi ve městě. No, tak možná tři, nevím. U nás na škole kazeťák měl jeden jediný klučina. I tímto zdravím Pavla Henzelína, nazdar. Jestli pak si na to ještě vzpomeneš. Taky si vzpomínám, že jsme měli učitelku na výtvarnou výchovu, která na nás v jednom kuse ječela. A nevím tedy kdo, jestli to byl přímo Pavel, dostal skvělý nápad, že si to natočíme na ten kazeťák, tajně samozřejmě. No a zrovna jako na potvoru na nás neječela. Takže když jsme odcházeli ze třídy, zvedli jsme všichni židličky, dali jsme je na lavice, tak Pavel aktovkou, kterou měl normálně na zádech, že jako slušný žáček, zavadil takhle o tu nohu a jak šel, tak tu židli schodil na zem, ono to udělalo rámus a paní Štrejlová se myslím jmenovala, se rozječela jak siréna. Takže to nebylo marné a měli jsme to krásně zaznamenané. Leč kazety do kazeťáku byly nedostupné zboží, bylo to drahé zboží, aspoň teda na naše chudé poměry dětí z 5. 6. třídy. Takže se to záhy smazalo nějakýma našima zase vtipnýma hláškama, takže se to bohužel nedochovalo do dnešních dnů. Což je škoda, protože já bych si to docela rád poslechl po těch 40 letech. A no, ono to nebylo 40 let, nejmož tomu.
ale i tak to bylo hodně let a možná bych se nestačil divit, jak to bylo trapné, ubohé a úplně o ničem a že nechápu, co jsme na tom tehdy viděli, ale my jsme tehdy z toho měli strašnou prdel. Druhá věc byla, že normálně člověk slyší úplně něco jiného, když mluví, než když se nahraje a pak si to pustí. Je to dáno prostě tím, že ty hlasivky a ten zvuk, jak se šíří po tom těle, že jo, do toho ucha, tak vlastně zní úplně jinak, než když teda se to reprodukuje z nějakého přístroje. Takže jsme byli hrozně vyvalení z toho, že takový kazeťák vlastně odhalil naše skutečné hlasy. Já když jsem se poprvé slyšel, tak jsem nevěděl, že jsem to já. Opravdu absolutně jsem to netušil. Až teprve ty průpovídky vtipný mě prozradily, že teda ano, jsem to opravdu já, ale do poslední chvíle jsem tomu nemohl uvěřit. Takže to byla taková moje první zkušenost s tou audiotechnikou někdy v té 5., 6. třídě na základní škole. A druhá taková zajímavá zkušenost byla, že všechno samozřejmě bylo monofonní, stereo aparaturu s reprobednama a takový to měli jenom ti nejbohatší, že jo. A já jsem jednou byl takhle jakožto dítko na návštěvě u příbuzných a strýc Jiří mi dal na hlavu sluchátka, v kterých hrála skupina Bonnie M, což tehdy pro nás bylo takové božstvo. A hráli tam to Night Flight to Venus, nebo já si teď na tu angličtinu tak nějak moc ne to. No prostě ten výlet na Venuši, že jo, kde tam je to šustění těch motorů raketových a do tohoto solo na bicí. A já jsem tam seděl, spadlá čelist, sluchátka na uších a říkám, mně to zní uprostřed hlavy a občas tady a občas tady. A stréco povídá, no to je tím, že je to stereo, že jo. Takže to bylo poprvé, kdy jsem měl na hlavě stereo a byl jsem z toho vyvalený, úplně neuvěřitelný. Bohužel nevím, kolik mi bylo, jestli mi bylo 7, 8, 9. Nicméně byl jsem prostě takovéto dítko. No, to ty moje děti už takovýhle věci nepřekvapí, oni to mají vlastně od kolébky, jsou obklopeni touhletou technikou, která je dneska úplně běžně dostupná, takže takovýhle zázraky oni nezažijí. Ale nicméně mladší syn taky jednou přišel s tím, že se nahrával se do mobilu, a když si to pouštěl, že tam mluvil někdo jiný, takže i on udělal tu zkušenost s tím, že teda opravdu zní jinak, ale to asi udělal každý z nás, tedy předpokládám. Tak, už tady plkám skoro půl hodiny. Nahráli jsme zhruba ty 2 GB a kousek. Do 64 GB teda nás bývá strašně, strašně moc hodin záznamu, takže já vás nebudu trápit, sebe nebudu trápit a asi to utnu. Takže, milí diváci, pokud jste to vydrželi až sem, tak vám děkuji, gratuluji. Doufám, že teda se vám to aspoň trošičku líbilo a že jste se dozvěděli něco třeba, co jste nevěděli, anebo něco, co vás třeba i pobavilo. A nebo prostě jste viděli dalšího blbýho youtubera, který je po internetu, jak to říct slušně, jako máku, že... Takže loučím se s vámi, mějte se krásně, buďte na sebe opatrní, protože jak sedíte u těch počítačů, tak se odtrháváte od reality a máte pak třeba problém i sejít ze schodů, pač čumíte furt do toho blbýho mobilu a pak se natáhnete, rozbijete si držku i mobil a určitě to za to nestojí.
Takže se opatrujte a abych nezapomněl, všichni YouTubeři říkají, je, dejte mi tady dole, tam je takovej palec nahoru, tak mi to dejte, prosím vás. A ten palec dolů teda, no taky, že jo, když se vám to nebude líbit, ale hlavně si dejte ten odběr. Já teda nevím, mně to přijde trošku padlý na hlavu, abych takhle žebral o nějaký lajky, dislajky, anebo odběratele. Žádný odběratele nemám, no teda nemám, no mám jich pár, že jo, ale to je spíš takový, spíš nechci jít omyl, ale ty lidi mě sledují z nějakých důvodů a jich úplně opravdu, že na jedné ruce by se to asi teda možná dalo spočítat, když jich je 11, že jo. I tedy já nevím, tak na dvou rukou a jedné noze teda. No, takže asi tak, no. Žádný lajky, žádný dislajky, žádný linky na Facebook, na tyhle ty ptákoviny, ať si dělají mladí. Já si myslím, že my fosilové nic takového nepotřebujeme. Tak jo, tak se mějte krásně, mě už tady bolí za krkem z toho, takže natahuji se k telefonu a vypínám to.